Takže čau lidi, dneska tu bude první video z Vesnice a z hledání nového bunkru. Dneska půjde o to, že vám ukážu, jak vypadá naše vesnice a ještě kde budeme třeba hledat bunkr. Máme v plánu jít dneska jako třeba poblíž k lesu, protože tam jsou vždycky nejlepší místa. No a teď vám něco třeba řekne on, o čem by to chtěl být tenhle kanál. No, takže já nejdřív bych si rozvrhl pravidla, jo, prosím. Takže prosím, napište, my víme, jakože, že jsme někdy špatný. Prostě my víme, že jako nejsme úplně nejlepší. To jako neříkáme. Ale prosím, nehejtěte nás, fakt prosím. Tohle by bylo první pravidlo a druhý pravidlo by bylo o tom, že jako natáčíme poprvé na YouTube, kam už jako zatím žádný YouTube nemá. Má YouTube. 250 odběratelů. Ale nikdo o tom nesmí vědět, že jo. Mám tě tu označit. No. Takže ho tady nebudeme označovat, bude to taky soukromý. No a šel bych dneska jakože třeba, kde bychom ho chtěli. Napište nám do komentářů, kde máte nejlepší třeba bunkry, jestli nějaký máte třeba les, pole, nevím, třeba jako nejlepší spoty, i kde máte bunkry, tak kde, jestli to je třeba na poli, na lese, u řeky, v lese, je nám to úplně jedno, prostě nám napište, kde máte nejlepší bunkry. Yes, takže to bylo vše. Takže to by bylo všechno a zanechte prosím like a odběr. A bude dneska premiéra na nový video v 17:00, tak určitě budeme rádi, když přijdete.